V Kosticích se podle starostky Anny Bradávkové rodí rok od roku více a více dětí. Do života je kostičtí vítejí při tradiční slavnosti v tamní obřadní síni. Jako pozornost pak dostávají pamětní knížku a zlatý přívěšek, který jim bude tuto slavnostní chvíli připomínat až do dospělosti. Dneska se bude konat vítání občanků do života. To je děti, které se narodily v poslední době v Kosticích. Jsou dneska 4, bylo sice 6, ale ty dvě jako nemocní nebo maminky. Takže bude to ve dvou etapách. První bude v 10, druhou půl 11. Máme to dobře připraveno, jsou tady děti v krojích připravené. Myslím si, že rodičům i hostům se to bude líbit. Po úvodních slovech starostky obce, ve kterých dětem přála do dalšího života samé úspěchy a rodičům vytrvalost ze výchově, zaspívali a zarecitovali miminkům děti z folklorního souboru Kostičánek. Dostávají také nějaké dárečky děti narozené? Dostávají dárečky, my jim předáváme pozornost, je to zlatý přívěšek, a dostávají knížečku, kam si maminky mohou popřívat i tatínkové značit, jak to dítě pokročilo v průběhu toho růstu. Jak se vám to dneska líbilo? Děkuji, bylo to krásné. Co říkáte na dárečky? Už jste se dívali, co jste dostali? Ještě ne, ale brzy. Tak my přejeme, aby malá hlavně rostla a dělala vám jenom samou radost. Děkujeme, to už začala, takže doufám, že bude pokračovat. Tentokrát kostičtí vítali 4 malé občánky, 3 holčičky a 1 chlapce. Některé z nich doprovodili pouze rodiče, u jiných nechyběla celá rodina. Vítání občanků se konalo celou řadu let, pak se na pár let přerušilo, a co já jsem starostkou, to je 14. rok, tak pravidelně vítání občanků konáme a setkalo se to s příznivým hlasem. Ne všechny děti, které se v Kosticích narodí, se vítání občanků zúčastní. Rodiče musí své ratolesti přihlásit na výzvu obecního úřadu. Většina rodičů však tuto možnost vítá. My to realizujeme tak, že vyzveme přes kabelovou televizi, že se bude vítání konat, a kdo se přihlásí, tak přijde. Nějaké oslovování všech tady nepraktikujeme. A kolik se rodí dětí v Kosticích? Letos šlo, já to vezmu podle první třídy. Letos šlo do první třídy 21 dětí. Za celou tu dobu, co jsem tady, tolik nikdy nebylo, což mě hrozně těší, protože bývalo 12, 13, výjimečně 15. A to jsme vždycky hrozně si přáli, protože děti chodí do Tvrdonic do školy, aby tam byla kompletní třída, aby nemusela být jedna, ale mohly být dvě kostické a tvrdonické děti. Tam vždycky o nějaké to dítě bylo víc. Takže vlastně poprvní máme nad těch 15 plus 6 a je to moc příjemné. Bylo to velice pěkné. Je to první děťátko? No, druhé už, druhé děťátko. Docela velký věkový rozestup. To jo. Mala už má kolik let? 11. No. A plánujete ještě nějaké dítě? Už ne, stačí. Já myslím, že dost na tuto dobu, jakože stačí.